Co poškozuje sochy a fasády? Kdo žije v hlubinách moře? Co dělali učitelé o prázdninách? To vše a mnoho dalšího se dozvíte v našem magazínu. Biokoroze, jak už název napovídá, je podmiňována živými organismy, především mikroorganismy. Výzkum profesora Maršálka sleduje působení biokoroze na historických objektech, například na sochách nebo fasádách. Tento problém má dalekosáhlý přesah. Biokorozi je možné také pozorovat na konstrukcích elektráren, tepláren nebo stejně tak přehrad či mostů. Všude tam, kde jsou porezní materiály, jako například beton, do kterých mohou mikroorganismy vnikat, pronikat, a tam, kde je život, tam je i voda, takže pak už to jde ruku v ruce s tím, že tam je vlhko, mráz roztrhne mikropuklinky a vnikají tam vlastně další organismy, čímž působí tu korozi, rozumějte to poškození. Cílem našeho výzkumu je zatím dát památkařům do ruky detekční systém. Prostě, že jsme schopni přístrojově zdetekovat a zkvantifikovat ty mikroorganismy, které způsobují tu biokorozi. Jo? Protože to je teď v té první fázi to nejdůležitější vědět, že to, co vypadá na stěně, jako že by mohly být biokoroze, že to není například prach. Výzkum je rovněž ojedinělý svými metodami, které badatelé využívají. Prozatím nikoho nenapadlo aplikovat metody, které se používají pro kosmickou agenturu. My pracujeme technikami, kterým se používá pro vesmírný výzkum, protože tam předpokládáme, že nesmíme kontaminovat jediný milimetr toho materiálu jinak, než je. Takže my pracujeme s štípáním, slomy, tak, aby jsme nemuseli mechanicky prořezávat a tím kontaminovat ty hloubky. A tam se ukazuje, že pravděpodobně se dospěje k úplně jiným výsledkům, než které se nyní tradují a opisují v učebnicích. V prvé řadě budou badatelé usilovat o převzetí svých poznatků do praxe, tak, aby byly šité na míru budoucím uživatelům, například památkářům a technologům velkých celků. Diplonema byla po dlouhou dobu považována za malou a nevýznamnou skupinu mořských prvoků. V laboratoři molekulární biologie se badatelé zabývají studiem právě těchto jednobuněčných bičíkatých organismů. Tato skupina byla během expedice, které se účastnil i pan profesor Lukeš, vedoucí naší laboratoře, na francouzské lodi Tara. Tato loď objela celý svět a zjišťovala diverzitu prvoků. A bylo zjištěno, že právě diplonémy patří mezi druhově nejbohatší a nejpočetnější eukaryotické organismy v moři. My nevíme, jak vypadají, my nevíme, čím se živí, nevíme o nich v podstatě skoro nic. Ale určitě hrají důležitou roli, protože je jich ve světových oceánech takové obrovské množství. Díky sběru vzorků a analýze získaných dat bylo zjištěno, že existují desítky tisíc druhů diplonemidů, které se vyskytují ve všech hloubkách oceánů a moří. To je přesně ten problém, který máme, protože já jsem ještě nezmínila, že vlastně ty dosud popsané druhy jsou izolované z malých hloubek. Ale my jsme na základě těch dat, které známe nebo víme z té expedice Terra Oceans, že ty nejvíce druhově bohaté žijí vlastně ve větších hloubkách, tak zhruba od 20 nebo 50 metrů hlouběji do 1000 metrů. Čemž může být teda problém, proč nejsme schopni je jednoduše izolovat a jednoduše dostat do kultury a pěstovat je. Protože v těch hloubkách my vlastně nevíme, nemáme představu, čím se můžou živit, vlastně v jakém prostředí žijí. Skupina Diplonemidy patří mezi důležité organismy ve světových oceánech a pravděpodobně má zásadní vliv na fungování mořského ekosystému. Cílem výzkumu je získat co nejvíce informací o životním cyklu těchto organismů, početnosti, výskytu, globálním rozšíření nebo ekologické funkci v oceánu. Proteiny, jinak také bílkoviny, jsou podstatou všech živých organismů a hrají zásadní úlohu u vzniku nemocí. K vytvoření vhodného léku vede dlouhá cesta. Badatelé z Ústavu organické chemie a biochemie zaměřují svoji pozornost na ranou fázi vývoje léčiv. Abyste byla schopná nalézt léčivo, tak musíte znát cíl vašeho zásahu, což je typicky nějaký protein, který hraje důležitou úlohu v onemocnění. Ale to vám nestačí, ještě musíte najít nějakou látku, která se váže na tento protein a je schopná blokovat jeho funkci. A to se často děje tím, že se testuje velká kolekce látek. A v této kolekci látek se hledají látky, které se váží na tenhle konkrétní protein. A právě pro tento účel vynalezli vědci novou unikátní metodu zvanou Diana. Oproti jiným dnešním metodám nabízí Diana řadu výhod a celý proces usnadňuje a zpřesňuje. V naší laboratoři jsme schopni bez speciálního vybavení otestovat 100 000 látek týdně, což je srovnatelné s velkými farmaceutickými firmami. Navíc je to možné na velmi obtížných cílových proteinech a s nebývalou efektivitou. Takto se nám například podařilo za několik dní najít zajímavé a aktivní látky pro protein, pro který se to jinde ve světě nedařilo řadu posledních let. U pacientů se tento výzkum projeví až za velmi dlouhou dobu, jelikož látky, které badatelé naleznou, musí ještě dále zkoumat, vyvíjet a testovat. Nicméně je to první krok k dosažení vývoje nových léčiv. Každý z nás se nějak jmenuje, ale víte, co vedlo vaše rodiče k výběru jména? V Národohospodářském ústavu se vědci věnují používání volby křestních jmen jako pomocného nástroje pro sledování různých hodnot ve společnosti. Specificky používáme v Chorvatsku, to je země, která prošla poměrně divokou historií. Druhá světová válka tam byla velice násilná, vládla tam fašistická diktatura ustašovská, jejímž vlastně vedoucím zakladatelem a náčelníkem byl Ante Pavelič. Profesor Jurajda ve své studii ukazuje, že nositelé křestního jména Ante měli vyšší pravděpodobnost, aby se stali dobrovolníky ve válce o nezávislost. Jednalo se o válečný konflikt mezi Chorvatskem a Srbskem v roce 1991. Rodiče, kteří volí to křestní jméno Ante, zároveň předávají svým dětem nějaké silné patriotické, nacionalistické hodnoty. Takže my vlastně v té první části té analýzy říkáme, že to jméno má nějakou informační hodnotu, že vysvětluje něco o chování těchto mužů, co je pravděpodobně souvisí s tím, jaké hodnoty jim předali jejich rodiče. No a potom v druhé části té analýzy se ptáme, jak se vyvíjí ta popularita toho křestního jména Ante a jak funguje mezigenerační předávání těchto hodnot, které aproximujeme pomocí křestních jmen, mezi rodiči a děti, specificky tedy mezi tatínky a syny. A ukazujeme, že ta popularita toho křestního jména Ante stoupá už před začátkem té války o nezávislost a dochází k velkému navýšení popularity tohoto jména, což jakoby naznačuje, že nacionalismus skutečně byl na vrcholu v průběhu té války o nezávislost. Badatelé se domnívají, že tento postup by patrně mohl být aplikován na sledování politických hodnot navázaných na konflikty jinde ve světě. Například volba ruského versus ukrajinského křestního jména na Ukrajině. Co dělali učitelé v létě? Místo dětí zasedli do školních lavic. Letní vědecký kemp je aktivita, kterou pořádá Akademie věd v rámci projektu Otevřená věda. Kempu se účastnili pedagogové středních, ale i základních škol. Letní vědecký kemp letos má 3 části, je rozdělen na 3 části. První část byla matematika, fyzika, druhá část chemie, biologie a nyní probíhá část poslední, která je vlastně určena učitelkám prvního stupně. Učitelé si měli možnost vyzkoušet různé dovednosti, které mohou hravou formou předávat svým žákům ve školách. Všechno si můžeme vyzkoušet, všechno je inspirativní. Samozřejmě, že spoustu těch věcí budete muset asi aplikovat na děti, které máte, nebo separovat do různých ročníků, ale už teď, včera jsem už přesně věděla, co z toho zařadím už jako třeba letos, protože budu mít už pátý třídy A jako první témata máme vesmír a zrovna včera jsme večer měli sluneční soustavu, tak už přesně se mi to v hlavě pospojovávalo, co bych kam mohla použít. Ve fyzikální části se učitelé zaměřili na výrobu jednoduchých fyzikálních zařízení a pomůcek, například jednoduchého elektromotorku. V chemii si pak vyzkoušeli různé separační metody. Konkrétně jsou to filtrace, extrakce, sublimace, destilace. Potom později budeme ještě zkoušet měření pH, to znamená nějaké kyselosti a zásaditosti roztoků, které běžně teda můžeme se s nimi setkat většinou v domácnosti, a ke konci ještě ukážeme molekulární modely pomocí kuličkového a tyčinkového modelu. Akce se tradičně konala v srpnu, v době letních prázdnin. I tento fakt napovídá, že na kemp jezdí učitelé motivovaní s cílem obohatit a rozšířit znalosti nejen své, ale i svých studentů. Tak naše kniha Benediktíní barokní nástěnná malba v Čechách je publikace, která vznikla v rámci projektu podporovaného grantovou agenturou České republiky. Vznikla na půdě Ústavu dějin umění Akademie věd a je to monografie dvoudílná, kterou sestavil kolektiv autorů. Celý ten projekt byl zaměřen na dokumentaci a interpretaci barokních nástěnných maleb, tedy maleb ze 17. a 18. století, které vznikly v klášterech a kostelech spravovaných řádem svatého Benedikta, tedy benediktínů. Těch klášterů a kostelů je poměrně velká řada. Možná budete znát kláštery v Břevnově, v Broumově, ale další benediktínské kláštery se nacházely i v Rajhradu, v Sázavě, v Kladrubech, dokonce i ve Slezském lehnickém poli byl klášter, který patřil vlastně české benediktínské provincii nebo opatství břevnovsko-broumovskému. V naší práci jsme se pokusili o takový zevrubný katalog všech nástěnných maleb, které jsou dodnes vidění na území České republiky, tedy Čech Moravy, ale zařadili jsme do publikace také tedy ty realizace ve Slezském lehnickém poli. V té práci jsme se pokusili malby, pokud to šlo, nějakým způsobem co nejlépe popsat a zároveň interpretovat tak, aby čtenáři mohli pochopit jejich význam. Ten význam jsme se snažili interpretovat v nějakém širším kulturním středoevropském kontextu. Snažili jsme si tedy nejenom určit, kdo malby maloval, kdy malby vznikly a co je na nich namalováno, ale co takové malby vlastně mohly znamenat i v takové jaksi duchovní strategii benediktínského řádu i v nějakém jaksi politickém kontextu, ve kterém vznikaly, v historickém kontextu i v nějakém uměleckém kontextu. Snažili jsme se vlastně postihnout smysl těch maleb, význam maleb. Snažili jsme se postihnout i také osobitý přínos benediktínského řádu pro kulturu pobělohorských Čech a pobělohorské střední Evropy. Který ze jmenovaných klášterů nepatřil benediktinskému řádu. Za A klášter Kladruby, za B Břevnovský klášter, za C Svatá hora u Příbramy. Odpovědi zasílejte do 20. září 2017 na e-mail soutěž@avcr.cz s uvedením písmena odpovědi, jména soutěžícího a jeho bydliště. Vítězi minulé soutěže paní Horáčkové ze Studence gratulujeme.